jak na pěstování doma s naší pěstební sadou? Jako první si vytáhněte vše z krabice. Budete potřebovat dřevěnou konstrukci, hliníkové misky, textíly a jednu náplň. Do hliníkové misky nalijte cca 2 cm vody. Následně si vezměte delší pruh tkaniny a vložte jej do malé misky. Rovnoměrně tak, aby se namočily obě dvě strany do vody ve velké misce. Otevřete si větší pytlík se substrátem a rovnoměrně ji vsypte do menší misky. Jakmile budete mít vsypáno, přidejte ještě horní vrstvu substrátu. Zalejte 1 deci vody. Na mokrý substrát následně rovnoměrně rozsypte semínka microgreens. Jakmile budete mít semínka rozsypána, namočte velkou textíli vodou a vložte na malou misku. Do této textíly zabalíme přibalené kamení, které bude zatěžkávat semínka, aby klíčky měly potřebnou sílu při růstu. Na závěr pokapeme vodou. Myslete na to, že textílie musí být neustále mokrá. Ve velké misce tedy udržujte 2 cm vody každý den. První, druhý, třetí den. Čtvrtý den odkryjete horní vrstvu textílie s kamením, aby microgreens mohly růst dál za světlem. Opět každý den podlíváte větší misku vodou, aby textílie zůstávala mokrá. Pokud by vám přišlo, že microgreens jsou výrazně suché, můžete je lehce navlhčit. Pokud by vám microgreens rostly moc, můžete jejich růst zpomalit vložením do lednice. Jakmile microgreens spotřebujete, stačí vytáhnout delší pruh textílie a hodit do kompostu nebo do koše. Malou misku nevyhazujte, je znovu použitelná. Před každým dalším pěstováním prolejte kamení horkou vroucí vodou, aby došlo k oddělení nevhodných částí a očištění kamení.